Mám zde tři odstíny make-upů, pomocí kterých vám ukážu, jak vybrat ten správný pro daný odstín pleti. Připravila jsem si na své modelce Magdě úžasný vzorník make-upu. Trošičku jsem přehnala barevnost, ale v podstatě zde uvidíte, kde se správný tón make-upu vybírá, na jaké části obličeji a samozřejmě také barevnost, která odpovídá tonu pleti modelky. Nanesla jsem velmi tmavý, střední odstín a velmi světlý. Vidíte, že střední odstín postupně se prolíná do pleti a bude to ten správný. Toto místo je perfektní pro výběr barvy make-upu. Pokud přece jen váháte, vezměte make-up, který myslíte, že vám sedí a barevnost vyzkoušete na svém dekoltu. Toto je místo, které je nejblíže podobné odstínu tónu vaší pleti na obličeji. Kůže na dekoltu má velmi blízko k kůži na obličeji, co se týče tónu. Takže pokud zjistíte, že vypadá výborně i na dekoltu, máte vyhráno a našli jste svůj správný odstín. Správný odstín na obličeji a dekoltu.